Na to 8-4 je najnabitejšia. This is the biggest chance for him to show who he truly is. To není o tom, že ja idem do Game Changer a uvidím. Ja idem ho vyhrať. Po tom Kukovi už jsem koukal x let. Já už jsem dlouho nebyl tak prostě motivovaný na zápas. Humburger is not scared of anyone. He is a complex fighter who always push forward. Když porazím Piráta, tak si myslím, že ze mě bude superstar. Nerob mi to ľahké, Humbo. Ten chlapec na mne vyrastal, teraz on si má na mne urobiť meno? V žiadnom prípade. Fight and Tipsport Game Changer is the biggest opportunity in their lives. The Tipsport Game Changer is the ultimate proving ground in Europe. This is the Champions League of mixed martial arts. He's tapped! Oh my goodness! This is one of the most prestigious tournaments in MMA globally. Win or lose either of these gentlemen, it's going to be a banger of a matchup. Samuel Pirat Kristofic is a legend of Octagon MMA. A powerful striker. One of the best Slovaks ever fighting in MMA. He has seen the highest of highs and he has been at the lowest of lows. Z začátku Piráta všichni nenáviděli, ale já musím říct, že já sám jsem v něm od začátku viděl bojovníka, který bude bavit lidi. Je to extrémní showman a prostě je ničím jiný. Hovno, zlatá rybka. Tak znesvetím tvoje telo v našom zápase. Do dôchodu ťa pošlu. Dojde 1000 ľudí do miestnosti a všimneš si toho človeka. A poďme! Always noisy, always funny, and always dangerous. The biggest moment of his career was Carlos Vémola, the biggest Czech star. So here we go. Tým, že bol prvý Čech v UFC, tak som mu tak vnímal, že je akože veľká tvár toho MMA, čo sa trošku potom samozrejme zmenilo po tých výzvách. To, že, co si budeme povídat, on mě nemá v čem porazit, mě nebude dominovat ani v postoji, protože tam dlouho nevydrží na zemi, on se bude bránit a čekat na moji chybu, která nepřijde. From Octagon Challenge Season 2 back in 2016, but tonight they get to settle the score. Tak bol som veľký outsider a mne hlavne dodávala seba dôveru tá analýza Carlosa. Možno, že som aj nikdy predtým v živote nebol tak ponorený do seba. Pirát roste z příležitosti, čím větší zápas, tím většinou podá lepší výkon. Veľmi som bol namotivovaný. Iba som si proste furt sústredil, že máš to nabehané, si na tom výborne a robí to, čo mám robiť. Two icons in the world of Octagon. Swinging for each other, here we go. A furt som si hovoril trošku predklonený a neutekať. Pirát udržel Carlose v postoji tak dlouho, jako málo kdo v jeho kariéře. Nevie ho dať dole. To bola báseň odo mňa v tej takedown defense. Byť pevný, pripravený, povoliť si do toho úderu a kontrolovať. That is it! 2016, the rivalry began, and Kristofic finishes it with a one-punch knockout. Zabijak je späť! Keď padol, tak ja to ani neviem slovami opísať. Stále nevyhrávať! Stále to dokáže! Samuel Pirat Kristofic! Pirat víťazí knockoutom v prvom kole, tak ako predpovedal! Je to tam! Nikdy o sebe nepochybuj! Väčší záujem samozrejme bol okolo mňa po tom zápase s Carlosom. Ja už som bol dohodnutý, že vycestujem do reality show Survivor. Je to show, kde vlastne si vyhodený na pustom ostrove, nemáš internet, nemáš jedlo, nemáš rodinu. Ty
kde som bol nakoniec 76 dní. On zhodil třeba 15-16 kilo a byl jsem překvapený, jak je to jako extrémně citlivý člověk. Mluvil tak jako krásně o rodině, o ženě, o dětech. Tá reality show ma zlomila hlavne asi v tom odlúčení od rodiny. Že neviem, ako sa majú baby. Tatino došiel. Samozrejme sme sa na neho veľmi tešili. Vybali ste tatinkovi. Bol vychudnutý, ale za nejaké 2-3 týždne pribral 20 kg. Tak potom zase pomaličky už nabiehával na stravu. To ja som zaujímal tú stravu a našiel som si, že sú nejaké lepšie, zdravšie mliečne produkty. Tak som sa nejak nakontaktoval na tú farmu. Tvoja pani manželka, pozri sa, ťažko pracuje, zarába pirátikovi peňažky, že maminka? Áno. Ako sme ochutnali ich produkty, tak sa nám to naozaj že strašne zapáčilo, zachutilo. Vlastne jedného dňa sa dohodli, že si vlastne môžeme otvoriť obchodík s ich produktmi v Bratislave. Že ja som rád zase, že vlastne aj Janka má robotu, ale zároveň vie byť z málo, vie ju odviesť do školky, že dobre nám to sadlo do toho života. Z začiatku sme to otvorili, ja som bol za pokladňou a stretali sme sa s Jankou. Janka to má viac menej na starosti, som jej to dal, ja sa už fokusujem viac menej na to, na čo som dimenzovaný, a to je boj. Tamka čaká teraz Tipsport Game Changer. Je to zase veľká príležitosť pre neho niečo nové dosiahnuť v tej svojej kariére. Je to šanca si zazápasiť, byť aktívny, že mal som dlho prestávku aj kvôli tomu Survivor, aj kvôli zraneniam. Ide tam o celkom pekné prize money. 300 000 dobrých není nikdy zlých. Určite by veľká časť išla na stavbu domu nového a určite by sme si dopriali nejaký výlet. Dámy a pánové, nyní přichází chvíle, kdy si zkompletujeme 16 lidí v Tipsport Game Changer. Dovolte mi, abych přivítal toho posledního muže, který bude soupeřem Samuela Práta Krištofiče. Jedna z domácích největších hvězd, Dominik Hurmurger. Po tom klukovi už jsem koukal x let, když jsem ho viděl zápasit už na prvních oktagonech a teď já s ním mám jít nastoupit, no to je prostě něco peckovýho. Jako dítě jsem byl těžký astmatik. Jsem přejel hřiště tam a zpátky a málem jsem se udusil. Pak, co mě začalo bavit, byl PlayStation, hry. Stlousnul jsem, nechtěl se mi hejbat, astma se mi ještě zhoršilo. Byl jsem pro smích, tak jsem ve škole dostával těžkou šikanu. A vlastně to odstartovalo, dá se říct, i můj sportovní a zápasnický život. Bylo to prostě, že jsem jim chtěl všem rozmátit držky za to, co mi dělali. Pojď, ta hloubka je dobrá, pojď. Nejdřív to začalo teda fitkem. Viděl jsem tam ty obrovský chlapy a chtěl jsem být jako oni. Prostě jsem cvičil a pak jsem šel vlastně na první tréninky boxu. Do roka, co jsem začal trénovat, jsem se stal mistrem České republiky. A nějak jsem tím světem boxu proplouval až na střední školu. No. Já jsem chtěl být vojákem, jak živa. Furt jsem si hrál na vojáky, já jsem byl tím posedlej. Ale pak, jak přišlo to MMA, tak jsem se hodně soustředil i na to. A abych byl profík, musel jsem minimálně trénovat 2krát denně. Že už jsem začínal trénovat ve 4:30. Pak jsem šel do práce, tam jsem fungoval. Pane poručíku, četař Hurmurger. Skončila práce, vyvenčit psa a zase na trénink. A takhle jsem to prostě dělal x let. Teď jenom vlastně díky benevolenci vlastně mých velitelů jsem si nemusel vybírat. Tím, že vlastně on dělá ten boj zblízka, tak je schopný to nám předávat tady klukům na tréninku, za což jsme taky vděční a což jakoby vlastně i ten důvod, proč jsme jak vůči těm jeho akcím jakoby tolerantní.
úder, chytnu, cuknu. Nebo jakým jste víceméně furt. Podle toho se taky samozřejmě musíte chovat. Jsou tam pravidla daný, je tam nějaký vojenský vystupování a to se prostě dodržuje. Mě překvapila vlastně jeho pokora. To, jak se vlastně chová, respekt. Myslím si, že pro mladý kluky velký idol. Nebo měl by být, protože se chová správně, nedělá žádný treštolky. Správný chlap. To, jakým způsobem se prezentuje, je něco, co nás velmi všechny oslovuje. Hamburger stepping into the octagon. Teď ještě, když jsem viděl ty billboardy po mém rodném městě, jako ty vole, to je pecka, prostě to je splněný sen a ten oktagon, je tam ta tvorba toho příběhu a o to mi hodně taky jde. Chci, aby tady jednou po mně něco zůstalo, aby věděli, že Hamburger byl největší válečník a ten oktagon tady to dělá fakt dobře. Každý jeho zápas je banger, jak se dneska říká. Has such a aggressive fighting style and he really brings something different to Octagon MMA. Typ sport Game Changer letos je nejvíc nabitý, nejvíc zajímavý úplně pro všechny. Je to pro něj určitě veliká příležitost, hlavně co se týče té prestiže. Ty kluci budou všichni těžký. Tam jako nebude žádný easy fight. Je to i dobrá životní zkušenost, takže let's do it. Pirát, ty vole, můžu říct xkrát zkušenější než já, měl zápasy s obrovskýma jménama. Já víceméně mám výhodu v tom, že já tímhle zápasem nemám co ztratit. Já vole, můžu jenom překvapit. Když on se mnou prohraje, tak si myslím, že by to nebylo asi moc dobrý na jeho kariéře. Pro tyhle kluky, co už fakt to mají hodně za sebou, je velký lákat do ty peníze. A že si myslím, že bude chtít jít na jistotu. Dominik je tersář, maká, prostě nic zadarmo ti nedá. Uvidíme, jak dlouho tu řežbu Pirát vydrží. Kdyby viděl, že mu malinko teče do bod postoj, tak možná se to bude snažit přenést ten boj na zem, ale Dominik je dobře připravený, trénuje s nejlepšíma tady v Čechách. Stává se z něho jako vlastně všestranný zápasník, dřív se jenom hodně rval, ale teď už ta práce na zemi je super. Když Dominik vyhraje, tak to taky posune úplně až do vesmíru. On opravdu do toho fightu jde jako s tím, že sloužím vlastně jako a jde tady položit život za to, že tady budu fightovat, jo. Jsem úplně neskutečně natěšený, nabuzený a uděláme tam válku. Hamburger teraz zaslúži si môj 100% fokus, pretože je divoký, nezlomný a že to bude v tom postoji masaker a ja verím to, že si to tam načítam a trafím to tam. Opäť. Dominik je mladý, pevný, takže to je samozrejme ťažký super. Pirátové prednosti v tom zápasu budú samozrejme odolná psychika. Tak si to vizualizujem, že niektoré tie chybičky som vám načítal. Raketa, Vodošťak. Pre každého jedného fightera v oktagone by toto bola obrovská príležitosť. Marek ide stáva dom. Toto bude pre neho korunovačná vec, jak keby jeho kariéry pirátskej na mori. Viem, že tam príde namotivovaný, odhodlaný a bude robiť všetko preto, aby zvíťazil. Ale nemocnica a cintorín budú proti. They are not just fighting to get to the next stage, they are fighting for national pride. Pro oba dva je to zápas o největší výplatu a největší slávu zatím jejich dosavadní kariéry. Se děje, co se děje, prostě jako Dominik má na toho porazit. A tam jdu prostě udělat brutální boj. To bude zápas, u kterého zkrátka chcete v Karlových Varech být. To není o tom, že ja idem do Game Changer a uvidím. Ja idem ho vyhrať. Ten chlapec na mne vyrastal, teraz on si má na mne urobiť meno? V žiadnom prípade. Kup si lístky a zažij turnaj na vlastní kůži. Vstupenky v prodeji na octagonmma.com.